Cher vieux Georges. Lucerna Film, skupina Gamma, uvádí francouzský film Operace Kornitby. Francouzští špioni se snaží proniknout na německý konzulát. Chystá se vysoká hra, do které je zapojena i Jižní Amerika. Avšak k všeobecnému překvapení s akcí nesouhlasí sám francouzský prezident. Rozvědka se rozhodne pracovat na vlastní pěst. A od tohoto okamžiku začíná série krkolomných situací. Velice schopný francouzský špion totiž netuší, že do operace byla nasazena také jeho vyvolená. Do všeho se ještě zaplete manžel tlumočnice, která pracuje právě na německém konzulátu, a prostřednictvím jejího prstenu s mikrofonem se Francouzi dovídají o plánech Němců. Aby byla situace pro všechny ještě nepřehlednější, je očekáván přílet velkého hlavou na speru. O francouzském filmu Operace Kornitby můžeme říci, že je buďto střeštěnou komedií, nebo parodií na tajemstvím obsedenou práci drsňáků pohybujících se ve světě špionáže. I když příběh začíná supermanským snem, následující děj je pouze jedna velká nadsázka. Zmatky, honičky, přestřelky a omily, které k parodii neodmyslitelně patří. Do našich kin právě přichází nový akční film Operace Kornitby. Après ce film, le pont de la rivière Kouai va te paraître un film à tes lots.